Čau lidi. Dneska je šobota. Šobota. A my se teda hlásíme po dovolence, to je vlastně první vlog po dovolence z Chorvatska. Jak se to říká? Podzimním modu. No, ale jste až jako v reálném čase tady v našem podzimu. Jo, přesně tak. Takže vítejte. Zase zpátky na... Na vlastně aktuálních videích. No, my se za chviličku chystáme na hřibky, my už jsme teda jednou na hřibech byli a byli luxusní, no a dneska si chceme udělat večer smaženici a zítra Evča chce dělat nějakou polivku, že? No, houbačku bych si dělala pokud. Houbačku, jo? Houbačku. Takže někam vyrazíme, vůbec nevíme kam, ale prostě pojedeme kam nás oči zavedou. No, asi jo. Jo a... Ještě to minule všude, jak jsme jenom všude, tak vždycky hřeb smrkový, a my máme plné koče normálně hřebu smrkový, normálně. Jo, minule, jak jsme byli, jenom hřeb smrkový, nic jiného normálně, prostě samé pravačky. Minule, jak jsme šli na ty hřiby, jsme šli vlastně s Jondou a s bráchou, tak jsme našli fakt jenom hřiby smrkové, praváky krásné. Ale to bylo tež story, my jsme šli a nic jsme nenašli, jo, prostě všichni vidíme na Instagramu všude, všichni mají plné koše hřibu a my nic. A už jsme šli k autu a viděl jsem takovou loučku, říkám, pojď, půjdeme se tam podívat. A tam šest praváků obrovský. A tam je taky pravák jeden, no je takový pravák, já si nedělám stranu, no je takový. Takže uvidíme, jaké budeme mít dneska štěstí. Smaženici a pak polivku, to bylo super do té polivky, protože mi byly také pevné, nebylo ty takové. Jo, ty praváky jsou pevné, no. Rozsračkované babky, no. Takže jedeme a pojďte s náma teda. Jo. Potom odpoledne ještě vezmeme tu Anetku, ona by si se ještě nenapsala, ale zvedneme Anetku a asi to spojíme nějak ještě se zítřejším vlogem, protože jsou jakoby teďka jarní prázdniny. Jarní. Jarní, podzimní. Ty už se těšíš na jaro. Podzimní prázdniny. A mají volné v pondělí, protože jako Liška to neřeší, protože děti jsou hodiny o prázdninách, takže Hanča normálně jako funguje. Jasné. Ona tam má stejně školokačky, že? Takže ona uvidí, jak bude chtít, když půjde nebo nepůjde. Takže jsme říkali, že bychom zítra zajeli někde na nějaký výlet. Na bryště hezky. Tak jsem říkala, že do Polska, možná do Pštiny, do našeho takového toho oblíbeného parčíku. Jo. Tak, snad nám vyjde počasí. Tak já dám asi gumáky, Jondovi, ne? No určitě. Já si tež jdu pro gumáky. Jo. Já si je dám naopak. Tak to hodíme do auta. Sjeď si to. A jdeme ještě pro... Hej, pozor. Triky. No. To je optimální. Je. Manuál. Tak. A jsme je košíček. Gumáky? Já si beru gumáky. A nevím, kde ten koš je, ale... Jo, on je na terase, ne? Není on na terase? Jo, je. No. A gumáky. Jo, není to všechno tady. To nám nebude stačit, ale takový malý košíček. Jo. Třem tak tři aspoň. Tam dám dva praváky a bude to plné. No. Dobré, já tam ještě hodím gumáky do auta a... A jedeme. Hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Tak, my už jsme dorazili na místečko, tady kousek za Zlatník a já se chci vydat tady tím směrem. Teď jsme potkali lidi a měli dva plné koše a ještě tašku. Takže hříbečky, těšíme se na vás. Ale víš co, ještě možná aj tady na tu druhou stranu bychom mohli, taky to vypadá dobře. Jo, počkej, já si ho vezmu, počkej. Ale mě to spíše láká tady, kolem těch... No, uvidíme, no. Zkoušíme, budeme hlasovat, kam půjdeme. Jestli tam, asi tam, že? Tam na tu stranu. Ne, tam je
kolem těch listatných, to takový mix listatných. Právě, že to je mix, no, mi se to taky líbí. Takže já myslím, že... Ty jo, já už vidím ty praváky. A to jste to? Myslíš, že to nebude tady to? Ne. A když by to bylo naprd, tak by se potom možná posunul nějak tak dozadu. Uvidíme, no, zkusíme. Lidi, já vám řeknu takový jeden hack, jo? Houbařský. Jděte tam. Jděte tam. Kam si myslíte, že všichni jdou? Protože většinou tam nikdo nepůjde, protože si řekne, že tam jdou všichni. Takže my jdeme tam, kam si myslíme, že jdou všichni. A uvidíme. Ale ono to tak většinou je, protože... Nebo ne. Ono tak většinou je, protože víš co, pak jedeš a řekneš, ježiš, tady chodí všichni, tyjo, to je jasné. No a právě, že všichni tam nejdou, protože všichni si řeknou, tady ne, tady chodí všichni, pojedem dál. Takže běžte tam, kam chodí všichni a my vám řekneme dneska, jak to funguje, jo? My vám řekneme, jak to funguje. Jestli to nebude fungovat. Zatím teda nemáme nic. Dobrý, zatím máme... Máme tady list. No, máme list. Nedávej. Takže jdeme. Tak někde směřoval tady trošku výše. Určitě, no. Jsem zvědavý, kdo najde první. Aha, Jony. Jo, Jonda, Jonda. Jedli krásný. Jonda našel. Jasné. Co? Krásného praváčka, pojďte. Musel jsem trošku nohu mu ukrojit, protože měl takovou polorozpadlou. To je můj mrňousek. A to našel kdo? To našel... Já. To našel ty? Tady tenhle ten asi... najdem, ale jsou to takové ty, nemáme žádné praváky zatím. Máme jeden pravák máme. Já jsem tady hlavní čistič dneska. Jsi hlavní čistič? Tak můžeš to tam dát. To je jenom je raj na tady ty hřiby. No, ale tady toto je hřib smrkový, to není ta babka. Toto je normálně pravaček. Mm-hmm. To je pravaček, na, a to je pravaček té ževy. Ne, to není toto pravaček. A že jsou tak vedle sebe byli. Tady nějaký tvrdý, tati. Co to je? To není pravaček, no byli vedle sebe, no. Tvrdý, protože to je pravák a toto je hříb glutomasy zase. To je, Nebo hříb. Zkus to. Tady. My ty hříbky většinou jakože vždycky říznem a někdo to bere úplně jako celé, že to
vytáhne bez řezání, ale my jsme zjišťovali, co je nejlepší, nebo jak to dělají houbaři. Co je jakoby správně, že? A každý říká, že něco jiného. Jo, každý přesně. Houbař, jakože houbař, říká, že to dělá buď tak, anebo tak, že nic není jako... Špatně, no, špatně. Protože se vždycky říkal, že to podhoubí se tam má nechat, aby tam vyrostl nový hřib, ale to je prý mýtus. To je mýtus, mýtus. Protože... To podhoubí je prý několik metrů. Je to, no. Je to všude, takže to není to prý pravda, že když se ten hřib jako vyrve i s tím kořenem, ne, takže ne. Tam pak nevyroste. To podhoubí je prý fakt hodně, hodně. Ale nejsme dostávno. Zkušení, tak jsme právě to chtěli zjistit, ať jako netropíme tady v přírodě něco, co nechceme. Nějakou neplechu, no. A vlastně jsme zjistili, že je to úplně jedno. A tady tady je trošku takové hněry. Jo. Žluto masí, no, taky. Má vydost? Jo. Zatím, jo, máme, ale no. Jsou to ty klasiky, no, nejsou to ty pravačky takové, ty pravé pravačky. No, to jsem chtěla na tu polívku, protože to je strašně potom takové rozmňagané tady ty. A v té polívce je to fajn, když jsou takové ty tvrdé, co drží. Je na kopečkový možná? Na polívku ne. Je, ten je krásný. Ne, to není kopečkový. Ale je krásný. Tak kaska. Ještě možná půjdeme tady? Tady ne, jsou ne, taky ne, ještě? Kaska. Jako můžeme ještě tady níž a pak bych šel nahoru. Tam je tam? Krásný, tak jo. Krásný prostor. Tady toho bude asi hodně. Žibečky. My jsme tady docela prolezli... Tady jsou bobky od srneček. Takovým šíleným lesem, že? To se nedalo protáhnout tady skoro. Jsi jak Tarzan. Tak co, kde jste hřibky? Muchomůrka krásná. Kde? Juhu. No, jako nejde zase tak hezká, ale... Jak z pohádky. Jo, máme další muchomůrečky. Aha, tady jsou a nějaké... A hodně lidí možná neví, ale my jsme teďka, jsme se koukali na YouTubeku na jednu takovou holku, která hodně sbírá hřiby. A já jsem to třeba nevěděl. A muchomůrka se jí říká proto, protože oni z té muchomůrky dělali nějaký takový odvar, nebo jak to bylo, něco, a zabíjeli tím, hubili mouchy. Tím mouchy. Mm-hmm. Protože to nasálo ten jed a oni na to jakoby potom šli. Šli a zabíjelo je to. Takže proto muchomůrka, no. A mucholapka, ne mucholapka, mucho, jak se to řekne slovenský? Mucholapka? Ne, mucholapka ne právě. Muchotrauka, muchodrauka. Muchotrauka nějak, muchodrauka, no, jo, muchotrauka. Jako trávení, no, to mají Slováci. No. To je dobré, že vlastně člověk ani neví, proč se tomu tak říká, že? Jo. A ono vždycky to má nějaký význam, to slovo, jako. Tady je nějaký hříbek. Pozor, Jony, Šimon, tohle. Já bych se neskusil zaklopat. No. No tak asi dneska nenajdeme jiné než takové prostě, no. Ale buďme rádi. Má plesnivou nožičku, má plesnivou nožičku. Aha, jo a už je chycený, vidíš, on je plesnivý, tak ten tady necháme. Tak ho tady nechej. Jonda ho znova zasadil. A tady? Ne, to není. To je, to byl ten tady kmen. Tady půjdou já je, tady. No, ono totiž asi je docela jako to je husté, mokro, vlhko. Je docela mokro a už, oni tady tyhle ty hřiby hodně chytají, no. Hej, a to? To tady půjde nějaký houbař, jak jsem tam dal ten hřebo, je krásný hřímek. Já bych šel nahoru, aha, no. Se líbí nahoře, tam. Tak jdem nahoru, no. Auto? Auto? No taťka tam dal puntík, aby jsme věděli, aby jsme nezabloudili. A dnes skončíme jak Jeníček a Mařenka někde u Ježí Baby v Perníkově Chaloupce. Co? Kravinky na tom. To něco znamená, že ten strom má nějak, že... To nevím. Nemá kysník nebo co, ne? To máš na mě z takového říkal. Jo? To já nevím, to já se v tom prvý znám. Super. Krásně, teď ho čistím. Jsme tady vlezli do takového, no, jsme tady vlezli do takového lesíčka travnatého. Je tady strašně moc, ale jsou strašně moc už napité vodou, no. Jo. Takže sem tam nějaký je dobrý, který... Hodně plesnivý, že? Strašně moc plesnivý. Tím takto. Ale se tam to ještě podívat, tak já vám tu položím, čištím jo, já to budem čistit. Já jdu ještě tam nahoru. Jo, jo. Kam to můžu dát? Tady. Položu tady, no. Zatím nechytá sama, protože on tady nějaký jako koukej. Ne, dobrý. Jo? Jo? Jo. Už máme plný košík. Jo.
Já tady ještě nějak čistím. On ta čistí. Se podíváme, jestli tady nemám ještě něco jiného. Paráda. Tope, dívej se, nádherné barvy v tom, v té kameře. Já vím však, já jsem si dělala nádhera. Fotky, no. Barvy. Krásně úplně, teplo je. Jo, jo, tady super, úplně, no. Ani horko. Tak co, spokojenost dneska? Já myslím, že super. Jo. Super. Takže vyrážíme. Vyrážíme teda do obchodu. Pro Anet teda, to už jsme říkali, a pak teda to bude muset všechno zpracovat. No. No. Tak už jsme tady zpracovali nějaké hřiby a děláme už smaženici. Jo. A z toho zbytku se musíme pustit, dám z toho asi rovnou tu polívku. A protože to nechcem zamražovat ani nic z toho dělat. Ne, polivčičku. Takže děláme to si nejsou smaženici. Moc dobré hřiby na zamražování, ty babky jako takové. No, právě. Takže to jenom tak jako prostě na spotřebu hned, no. Jo, babky se musí co nejdříve zpracovat. A co babky se musí zpracovat, tady babky. Máme babku. Ahoj, děcka už a jsou nahoře. Tady, ukáž. Máme tady, my jsme si tady nechali takové ty pravačky a takové ty hnědé hřiby. Jo, hřiby, no jako... Není to bůh ví co, nejsou to prostě ty kvalitní. Nejsou ale... to ty klasické. Jo. Paňářské hřiby, ale... Děcka už máme nahoře, ti už si hrajou tam v pokojku. Děcka tady paří v posteli. Mají tu brajgl. Že? Zelík tady je. Ahoj, Zelíku. Čau, Zelíku. Já se tobě napojím. Co to máš zavřené tady? Ty papáš? Ty papáš, Zelík. Ahoj. Zelíko, ty jsi dneska byla zavřena celý den, že? No, děcka tu teď mají kabli, teď tě tu nemůžu pustit. Zelík, pojď sem. Pojď, jsi do budku? Pojď sem. No. Zelíku, pojď. Jde, pojď sem. No. Tady máš, Zeloš. Tady máš, Awajs. Koberečky si zas tak rozcupovala přes noc. To je psycho úplně. Já vám ji budu muset na noc asi dát dolů, protože se nevyspíte s ní. Ona tyčkom tak hrabe. Včera Jonda musel dneska spat celou noc to s náma v ložnici, protože ona hrabala už ve 12 v noci. Hraboš, hraboš, hraboš. Že jo, jsi hraboš. Zežrala tady všechno. Sežrala ty... koberečky, to tady lepila se mi to tady už, aby to nezhrabala stejně, ona to tak rozcupuje normálně, že přes noc je tam vyžrané, úplně cirkulárka, že? Úplně vyžrané prostě kolo. Zežrané, rozhrabané. Masakr. Masakr si, šetý. No. Tak papi, no ty jsi taky tutinek. Ty jsi taky ťutinek. Co by si chtěla? Jež, co je? Ona byla nějaká naštvaná minule. Nevím, jestli na ní najdou nějaké ženské procesy. Jsem na ní nemohla ani šáhnout. Ona na mě úplně vrčela. Krochtala, prčela tady na mě. Nemohli jsme ji na ní ani šáhnout. Chtěla mít svůj klid. Že? Jako každá ženská. No, pohrabej tak. Ukaž, jak hrabeš. No, ukaž. Předveď se. Taká uražená. Předveď se, ty. Ty pošuku jeden náš krásný. Náš krásný pošuk? Žíže. No, paníčka dělá srandu. Co paříte, bravko? Mm-hmm. Bravko, jo? Jo. Dáte si pak tu smaženici? Jo. A i Anet si dá? Hermelinová královna? Ano. Si dá dneska výjimečně místo hermelinu, si dáš to? Smaženici, jo? Jo, poprvé, no. Ty jsi to ještě najedla? No, myslím, že... Jako jo, myslím, že jo, ale už dávno. Jo.
Co nám tady asistuje při večeři. Tak co, děcka, je to dobré? Výborné, tak. Jdem papat. Venca dobře jsi to uvařila. Venca dobře jsi to uvařila. My jsme přijeli domů a Venca měla nevařené. Jo. Za 3 koruny, prosím. Jo, jak bylo to, že... Napište do komentáře, že si taky vaši psi a kočky vaří. Přijete domů, máte navařené. A ještě měla čepici na hlavě kuchařku. Prank. Ty jsi dneska pojď vtipnu kaši, ne? Jo. Vtipne hřiby. No. Dnes je to náhodou toho halucinogení. Mhm. Ne, já tebe, my se tebe normálně vidím bramboru. Bramboru? No, tak někdy tak vypadám jak brambora. A já si tady ještě vařím na polívku, takže ještě potom udělám polívku, ať máme na zítra. Je to dobrá zpráva. Neměli jsme tam pošťáka, je to dobré. No. Tak jdeme jíst. Takže jak v tom hodíš někdy hošťáka náhodou, tak máš poslednici. To jo, no. Čau to lidi, dneska už je neděle. Je ráno. A někdo zvoní. To bude asi děda, bych řekla. No to byl děda, protože já jsem včera vařila tu polívku a nachystala jsem i pro dědu, i dětskám dávám k mamce. Jo. Protože máme změnu, my jedeme do toho Polska sami, protože on včera večer začal škrabat v krku. A furt mě bolí. A bolí ho v krku, takže Anetka vlastně zvednou a měli jsme i s mamkou a s Radkem. No, no. Všichni jsme měli jedna výlet do Pštiny, Pština. Ale nakonec jsme to teda vymysleli tak, že pojedeme my s Míšou sami. Jo, a jo. Děcka jdou mamce. Babičce. Mojí, jo. A jinak my jsme večer přestěhovali za ledu dolů. Jo. Vám ukážem. Nastala ta situace, kdy jsme to pořád plánovali, že ji asi dáme dolů. Ale museli jsme dneska, protože ona tak strašně hrabala. Hrabala, no. Brutálně. Že jsme v jednu ráno teda s Míšou vstali a šli jsme ji dát dolů, protože... No. Ale pasuje to tady fajně. No, Venca má tady z toho televariete. Jo, jo. Ta tady čumí na ní, takže aspoň má zabavu. Je to králík. Králíček, no. Wendy. Zelda bude bydlet tady a nahoru jí dáme záchod a pití a prostě ji vždycky vezmu a na den bude jako puštěna v pokojku a na večeri budeme zabírat tady, protože my nevíme, co s ní máme dělat. No. Že bydlet bude tady. Takový strašný hraboš obecný, že to svět neviděl, že? Děluš, pojďem. Tak pičíme. Tak my jedeme odvést děcka k mamce a jenom to tak dneska uděláme takový podzimní prostřih, takovou vanoční. Podzimní. Skoro vanoční už, no. Saťářce vanoční. Nevím, proč myslím na Vánoce. Tak. Takže jdem. Vánoce se blíží. A dneska vám z té procházky uděláme takový prostřih podzimní atmosféry. Jo, jo. Tak včera, už včera to bylo podzimní. Jo, jo, jo. Ale dneska svítí sluníčko. Včera to bylo lesní, dneska to bude městské. A děda fouká kola, děda bydlí tady, se právě stavil, protože se stavil pro tu polívku, protože jsem mu říkal, že mu to přivezem a on jel na kole, víš, se projet, tak, je tak, aha. Právě, že abychom tam potom nezvonili a nebyl jinak, doma. Jinak já už jsem včera večer samozřejmě, nevím, kolik bylo 12:30 ráno, ještě otestoval polívku a žijem, tak jsme to teďka rozdali všem. Já mám, jo, to kofolo. Já mám z toho vždycky také stíhy, já nevím proč, prostě já těm jako hřibům věřím, ale se vždycky v noci zbudím a úplně s takovýma myšlenkama, jako jestli mi třeba není špatně. Tak vím, co sbírám, ne? Poznám. Jestli třeba Jondovi není špatně. Ne. No, já jsem prostě magor tady. Dobrý, na to, klasické. No. A my když si nejsme vůbec jistí, tak prostě to vyhazujeme nebo nezbíráme, takže... Tak už jsme tady a je tady miliarda lidí, podívejte se. Co tady jako děje se? Úplně šíleně moc lidí, ty jo? Tady nikdy nebylo. Ne, ne, vždycky takové poklidné městečko, že? My jsme právě neměli ani kde zaparkovat. Jo. Jsme si říkali úplně toho a my jdeme směrem tam do toho parku. Jo. Cože? No to když takto na městečko aspoň ukážu. Thank you.
jsme si zašli pro vegetariánský kebab. Jo, jo, jo. Jsme nevěděli, co si mám dát na jídlo, a my máme totiž jako doma tu polívku a těšíme se na ní. Přesně. Tu hřibovou, tak jsme si nechtěli dávat žádné jako velké jídlo, ale myslím, že to ani nesníme. Jako, no to je ale šílené jako. Jsem si vzal ostrý a jsou šikovní, jak nám to krásně popsali. Tady to je nejlepší kebab v Pštině. V Pštině, no. A ty vlastně máš ten druhý. No. Ty ho to ani nesním. No. Sním půlku. Byla to dobrá. Takže, dobrou chuť. To budeme ještě měl tato. A výborné. Výborná tortila. To dobré. Budeme jak prasatka, že? Tak my jsme se zastavili ještě na čokoládku. Tady vždycky je ten klasická kavárna, kde si dáváme jako míša kafe anebo horkou čokoládu. Dneska se mají strašně dobré, ty zapisky, tak si míša vzal s sebou. Já mám tady mapinky, ale kapču jsem si nedával, protože po tom kebabu jsem to úplně nechtěl jako míchat v žaludku. A vidíme, co to udělá se mnou. No. Takže super, super, fajn odpoledne. No a teďka vyzvedneme Jonyho. A uvidíme ještě, jestli Anetka pojede k nám, nebo jak budou chtít, no. Na tom Jony hlavně bude jako po zdravotní stránce, protože už pravila v tom krku, tak jo, uvidíme. Jestli bude nemocný, nebo jestli je to jenom takové nějaké. Ale tak nasadili jsme lichořežišnici v kapkách, takže ta vyletí vždycky všechno hned, že? Takže my jdeme teda teďka zase zpátky na parkoviště. Rovně, furt rovně. Rovnou za nosem. Tak my už jsme doma. Už jsme dávno doma. Jsme teďka nenatáčeli jakoby další dobu, protože jsme se stávali k mamce. Děcka nakonec šli ještě k nám. Jonda je v pohodě celkem. Jo. Vypadal dopoledne, že pobolím ho v krku jenom. Že jako bude horší, ale zatím v pohodě. Jo. Takže si hrál v pokojičku. Hrajou, no, ale už byli hráli, žížali a člověče, nezlob se dlouho úplně právě, že až teďka si zapli, ty mývače mozku. Ne, však jenom začal se to, že? Jo. No a Miša si dává tu houbačku, na kterou se těšila, na to vůbec nemám teďkom chuť. Co štěkáš ty? Já už jsem to nevydržela. Takže si dáváš veču? Výborná je polívka, fakt skvělá. Jo, dneska bylo fakt krásně, jsme si to užili v té Pštině. Jo. Povedený den takový, no. My jsme měli takový den pro sebe dneska. Jo, právě, že to bylo takové fajné. Jsme to teďka vydali i na Instagram fotky. Takže kdo nás nesledujete na Instagram, tak nás určitě sledujte, protože my to máme propojené taky sociální sítě, takže hodně věcí dáváme i tam. Jo. Venca souhlasí. Venca souhlasí. No. Takže tak, no. Takže my se dneska loučíme. Jo, zase se ozveme v průběhu týdne, něco natočíme. A zase u dalšího vlogu. Tak jo, tak čau ty lidi. Čau.